Tak zápas s Německem určitě nebude vůbec jednoduchý zápas, ale myslím, že i máme co oplácet z kvalifikace, takže i si na ně věříme a musíme prostě vyhrát. Tak my budeme se snažit hrát tu hru, jsme hráli se Švédkama, říkám, Němky známe, my jsme s nimi teďka prohráli ve Bayernu na kvalifikaci na olympiádu, takže říkám, myslím si, že jim máme co vracet, holky jsou na ně natěšený, takže ten výkon by se zase trošku měl zvednout proti těm Ruskám. Samozřejmě no, zítra se to rozhodne, že jo, zítra se to rozhodne, Rusky jsou tam jasný, nás teďka můžeme mrzet to, že jsme zkrátka v té přesilovce nedali na 2-2, ten bod by pro nás byl zlatý, ale říkám, budeme se snažit zkrátka zítra to utkání vyhrát na 3 body a lítneme na ně od začátku a ty Němky, nebudeme čekat, že se něco stane.